Važina, kterou hlídá tříhlavý pekelný pes Kerberos, jeho tři hlavy symbolizují minulost, přítomnost, budoucnost. Zde jsou ti, kdo se provinili obžerstvím a musí žít ve splašcích města na povrchu a živit se jimi. Na sloupu Belzebub pán Much zosobňuje samotné obžerství. Arena, zde jsou hříšníci trestáni za chamtivost, musí valit proti sobě kameny a snažit se vytlačit soupeře. Diváky a rozhodčími jsou čerti, představují lakomství a marnotratnost. Další úroveň pekla je řeka Styx, zde se piká za násilí. V řece zápasí duše hříšníků, mrtvoly utopených ďáblové zahánějí zpátky do řeky. Poté město Dis, brána k těžším hříchům, otevírá se a vidíš do města, které je kryptou s hořícími hroby, ze kterých vystupují duše hříšníků. Druhá úroveň znázorňuje kraj hrobů. Dva výjevy, tvořící dvě úrovně, jsou na dalším vyřezávaném zobrazení. První dolní, zde hadi uštknou hříšníky a ti schoří a poté znovu vstávají a vše se opakuje. Ano, to byl Kerberos. Je to trest za zlodějství. Druhá úroveň, horní, rostoucí stromy, do kterých jsou vpleteny provinilé duše, hlídané harpiemi. Trestány za sebevraždu a vraždu. Další vyřezávaný kábel, neboli řezník, seká duše a u jeho nohou pomocníci plameny olizují nohy provinilců. Zde jsou ti, kdo zhřešili svatokupectví. Dnes by to byly spíše korupce, politikaření a lobismus. Poslední, Lucifer, kterému ze tří tlam trčí nejvýznačnější zrádci, jako Jidáš, Brutus a Cassius. Zde je místo pro trest za zradu. Děkuju, takže tohle jsme všechno v tomhle pekle prožili. Tady by se dělali rituál jako prase. I zde žijí lidé. Vydechej se, teď ten tvojí pentež. Vyčkej na celý dobu nádechu. Zadržet. Tak právě se nacházíme na hradě Střebí, který je tady asi nejvíc v okolí, ale je hrozná dušičková mlha. Takže nevidíme nic skoro, ale je to teda docela výška. Právě jsou dušičky 2. listopadu a my tady budeme dělat rituály na ochranu, na zdraví. A večer můžeme vyvolat i duchy.